Můžeme začít. Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show Jana Krause? Přemýšlel jsem o tom, tak jako dobrá. Máte představu, na co se vás Jan Krause bude? Nemám. To právě nevím. Představil byste se trošku divákům, čím se věnujete? Věnuju se preparaci živočichů, hlavně ptáků, po případě savců. Jsem preparátor neboli taxidermista. A měl byste v tomhle směru otázku na Jana Krause? Máte jedinečnou příležitost dneska večer? Zatím jsem o tom nepřemýšlel, třeba něco vyplyne při vysílání. Poslední otázka z mé strany, jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte prém? No, tak trochu jo, ale zatím dobrý.